Martine, ahoj. Tobě taky hezký večer. Jak se máš, jak se vede? Adriáne, ahoj. Viktore, zdravím tě. Tak. Když jsem dneska viděl tu českou repre, tak jsem dostal chuť si za ní zahrát. Nikdy jsem, nebo nikdy, nehrál jsem vůbec tuhle tu možná i loňskou Fifu za českou repre. Bude to asi jedna velká bída, ale dostal jsem chuť si s nima zahrát nějaký turnaj, takže uděláme nějaký takový něco mezi eurem a mistrovstvím. A teď se jenom musíme přidat ještě pár týmů. Ahoj, promiň, čas tam vejš. Ahoj, promiň, že jdu takhle z ostra. Ale zajímá mě tvůj názor na přerušení Djokovic tým, jestli to týmovi nemůže uškodit a ten zápas se může vyvíjet jinak. Samozřejmě to úplně pak je druhý den úplně jiný zápas. A často potom dávám různý otočky nebo prostě třeba over, že se to ještě prostě bude natahovat a tak dále, no. Takže já jsem třeba týma měl vsazenýho a teďka už jsem si udělal surebet a už mám jistý zisk a už je mi jedno, jak to zítra dopadne. Protože prostě zvrtnout se to může, no. Mě zajímá tvůj názor na Mr. Krepy. Takový debílek nemá co dělat na YouTube. A dojde na něj hodně brzo. Věřte tomu. Teď se na ně zóna svítí aktuálně taky celníci, jako si kdysi svítili na mě. A věřte mi, bo všichni víme, kdo zatím stojí a nebude problém s ním zatočit. Tady propaguje zahraniční sázkovky nebo spíš respektuje tu jednu svoji ruskou a já sám jsem pocítil, jak moc se to tady trestá a jak slušně po tobě jdou, když tam na něj budete posílat nějaký, i když jsem jako proti tomu, nemám prostě rád udavačství a tak, ale tomhle tom bych to i pochopil, když prostě je to pro správnou věc proti takovémuhle člověku, tak chápu, jo. Nedá se pak asi srovnávat udavačství s tím, co jsem třeba zažil já a nezaslouženě si myslím, protože jsem se tady snažil lidem pomáhat a odnesem to takhle, no ale mrzí mě, že děti tomu věří, no, děti mu platěj. Já sám vím, jak jsem přemýšlel nějakých 12, 13 a jak jsem si prostě přes Paysafe taky jsem vyzkoušel nějaký facebookový stránky na Fixet. Prostě mi to lákalo, že jo. A taky jsem byl naivní. Krom jednoho zdroje jsem nikdy ty peníze nebo to samozřejmě nikdy nefungovalo. Fríku, ahoj. Mamo, na tiketu tak nevím, jestli vybrat nebo nechat. No určitě s tím něco dělej, nenechával bych to jen tak. Může to být zítra fakt jako jiný. Tak, skupina. Anglie, Wales a Chile.
Jo, to je fajn skupina, v té asi zůstaneme. Mám tady takový překvapení v český repre. Jestli pak, teď jdu fakt vytvořit maximálně dva savey. Fifo, ty vole. Jestli pak někoho napadne, co máme za překvápko. Mohl by vás to napadnout, protože už jsem vám trošku napověděl na předchozím streamu. Ale dáme to kratší, dáme to na 5. Světovou třídu necháme. Když uvidíme s tím Českem, no. Já jak ten offline jako moc nehraju, spíš hraju online a offline je pak úplně o něčem jiným. Mě třeba lidi, co hrají úplně na nejtěžší a úplně v klidu porazí nejtěžší úroveň, tak je pak vyzvu online a hrajou prostě úplně shit. Je to prostě strašný rozdíl hrát online a offline, no. Prostě umělá inteligence, ten počítač si dělá hodně věcí furt stejně. Mně se hrozně moc nelíbí jako míč, kdybych si nějaký extra vybral. Dřív byly takový ty hezký, ty třeba Nike Total a takový, to byly prostě super balony. Možná dáme nějaký ten Adidas, no, na tu repre. Tango. Dáme tenhle, Telstar. OK. Freak vyhrává 3 body dneska. Budišťák. Mám tam medvěda, přesně tak. Bude tam vynikat mezi těma všema. Ještě jsem si tam dal pár dalších hráčů, který tam byl jakoby vyřazený, tak jsem si je tam přidal. Čus, dnes mi pokurvil Federer. Měl jsem, že dá aspoň set. No, nadal jsem zatočil, jak nic. Takže jsem si sem dal, hned vám povím, nebyl tam. Nebyl tam Petr Čech. A má pořád nejlepší hodnocení z těch všech. Byl tam Vaclík, byl tam Koubek, ty mají oba 78. A ještě tam byl třetí, úplně nejslabší. A teď ty jo, nevím. Jo, ze Slávie, že jo. Kolář 71 nebo 70. Tak jsem tam dal Čecha. A ještě jsem tam dal Pavlenku, taky má 82. Všichni, takže Vaclík je teď rázem trojka. Pavla Nedvěda, Grande Paulo. Přidal jsem si taky Láďu Krejčího, ten tam nebyl, Vidru, to vlastně vidíte v té rezervě, no. Pavlenku, Nováka a Dočkal, ten tam taky nebyl. Co říkáš na Copa America? Myslíš, že Messi to ukope Argentíně? Já Argentíně prostě furt nevěřím. Ten tým nehraje jako tým, moc se tam to nezměnilo. Kvalita tam taky prostě je vždycky jenom v útoku, zbytek prostě pokulhává a to dost. A hlavně se mi nelíbí prostě ten přístup Messiho, že tam prostě už po třetí odešel z reper, vrátil se a vždycky přijde na ten turnaj, aby ho furt srovnávají s Maradonou, že nevyhrál trofej, nebo s Ronaldem, který vyhrál Euro, aby prostě něco vyhrál. A to mě hrozně sere, že prostě se vůbec nepodílel na tom, se tam na ten turnaj dostat, ale na hlavní turnaj tam přijede, že jo, a bude to zase zkoušet. A o to víc by mě naštvalo, kdyby to udělal. Protože on prostě... Jsou občas zápasy, kdy tam vyniká, jakoby, že je vidět, že prostě on se snaží, že je prostě lepší než ostatní v tom týmu. Ale když se Argentíně nedaří, tak není absolutně vidět prostě. A to mě vždycky štve, že není ten lídr, není ten kapitán. A to nemusíme srovnávat jenom s Ronaldem, ale i s jinýma prostě. A mě prostě štve, jak on je tam schovaný, v offsideu chodí, neběhá, nebojuje a prostě pro mě to není lídr a kapitán, který by měl zvednout trofej nad hlavu. Jinak je to samozřejmě úžasný hráč. Jaký my zvolíme rozestavení? Aby hrál si na dva hroty? Asi bychom mohli udělat tohle, trošku si to upravíme. No, možná na 5 obránců by taky nebylo
na škodu s těma našema. Až my tam nějaký křídla máme, no, abychom to hráli. Ne, to je blbost. Dáme to takhle. K Šikovi dáme asi Krmenčíka. Tady teda bude Nedvěd. Petrček do branky, budu když tak střídat s tím Pavlenkou, to dáme na střídačku. Kadeřábek, kdo tam je, Coufal. Dočkal. Na křídlo. On nebude mít takovou rychlost zase, no. Máme tam Vidru. Čekal jsem, že tam hodíš Hloška. Ten ještě potřebuje čas ve Fifě. Láďa Krejčí na střídačku. Tam teda bude Jankto. Kdo z nich je rychlejší? Stejno, no. Bořil, Kalas, Brabec. Taky musíme s tím ještě něco udělat. A Souček je defenzivní. Novák. No, tak by to mohlo být, ne? Darida ještě. Když jsme dali za Součka. No. A na střídání ještě uděláme ty. Upravíme nějakou postavení. S tím, že Vidru trošku dáme jakože takovej podrod. A Kadeř to bude klasicky otvírat. Vždycky je musíme posunout. Brábu. Ne, špatně, špatně. Střední obránce. Daridu. Jste ještě neviděli, co? Takovouhle taktiž. Třeba se mi sem. Tak. Nedvěd. Bude spíš takhle. Libero. Novák to taky trošku zatáhne. Tak, je to trošku ve střední. Ahoj, sleduju tě dlouho. Na i stačí a nějak tomu nehovím. Ty ve, ty jsi nachcenej, co to tady všechno je. To pak napiš znova, jo, já to nebudu tady louskat, sorry. Zdara sílu, jak se vede, Ronaldo zase předevčírem solidně vyučila. Čau, kobro, Ronaldo, ty vole. Nejenom, že mi vyhrá všechny tikety, ale prostě, to přesně o tím jsme se teďka bavili, že jo. Portugalsko ve svrabu, jako týmu se mu nedařilo. Což mě jinak obrovsky štve, protože mají tým, strašně teďka roste nová generace, jo. Portugalci, asi pamatuju, jak jim končila ta generace okolo 04, 06, tak tam byl Figo, Deco, Maniš, Pauleta, prostě skvělí hráči. A skvěle to nahradili.
A teďka tam je zase spoustu novejch. Ovšem, ten trenér to strašně kurví. Jo, a oni ho nevyhodí, protože s ním samozřejmě vyhrál euro. Ale tím stylem, jakým on to chce hrát, je za mě prostě špatně. No. A... pak tam prostě musí být zase takhle Ronaldo a vzít to všechno na sebe. Třikrát je tam vyškolit a hotovo. Tak Nedvědovi jenom dáme, aby měl volný pohyb na hřišti, jinak my to tady asi nastavit nemusíme. To Kadeřábka. Dáme takhle. Novák, ať je pořád vzadu. Darida taky. Zůstat vzadu. A Vidra. Držet se uprostřed. Tak a jediný, co si ještě upravíme. Jsou vůbec ty stopeři? Tady nejsou jiný stopeři. Nejsou, no. To je nejslabší Brabec 7D. Já jsem tam ani neviděl někoho jiného, Suchý nebo... No, to bude trošku problém, ta obrana. Tak, a ještě jenom si upravím tu ultra defenzivní, když budeme bránit, tak tam nahodíme nějaký pořádný defend. Já většinou mám... je to rozestavení. Tohle. Dobrý. Kládáme. Takové to fajné rozestavení jsem ještě neviděl, viď? Na Čechy musíš něco special. Takže myslíš, že Uruguay nebo Brazílie tu Kopu Ameriku má šanci? Jo, já třeba si myslím, že i Brazílie může pomoct, to, že na ní teďka strašně vzrostly kurzy kvůli Neymarovi, že jo? Ale ono prostě to, jim to může pomoct. Takovýhle hráč, co když on Neymar, když hraje tu Brazílii, tak hraje týmově, není úplně takový solista, jo? On prostě je srdcař, jako si mě, ty Brazilci jsou vždycky. Ale může je to ještě o to víc semknout a pro něj to vyhrát. Mikuláši, čau. No, hotovo. Jdem to zkusit. Nastavení máme. S kým zahrajem? Chile. Jsem zvědavý, fakt jsem za Čechy nehrál. Tyjo, se mi to zase rozhodilo. To úplně nenávidím, se to má vrátit do té vyrovnaný, tak jak to bylo. Proč to dělá, co to dělá? To teda jsou jenom dvě změny, ale doufám, že teda v taktice to zůstalo. Teda tady. Jo. Cajk. Zdar, dneska jsem měl 3 góly Šika. Kdyby nešel dolů, tak si myslím, že to naklidá. Dneska hrál konečně výborně v té repre. Na to tady čekáme celou dobu. Pořád tak je to náš nejlepší hráč, jak má vynikat a všechno a do této v té repre prostě, já neříkám, že to byl průser, ale měl by vynikat takovýhle hráč, že jo. Dneska to konečně byl. A v klíčový moment, kdy jsme potřebovali otáčet a tak a to má být.
Čo hovoríš na Edena? Presadí sa v Reále víc ako v Chelsea? Neřekl bych, že víc, protože tam to na něm stálo, byl klíčový hráč. V Reálu bude jako každý jiný. Tam prostě bude 11 skvělých fotbalistů. Jako nic proti Chelsea, ale tam to prostě není. Takže bude to pro ně úplně co jiného a já si ani jako netroufám tvrdit, jestli bude úspěšný. Bude to těžký. Ale už prostě má 29 let nebo 28 a měl by to zvládnout, že jo. Honzo, zdar. Hele, jak to vlastně je s tou Ligou národů? Jsem myslel, že vítěz se automaticky kvalifikuje na Euro, ale prej to tak není. Ne, vítěz jenom bere, teď nevím, 8 milionů eur nebo tak nějak. No to v podstatě, že tam je jediná, jakoby, nebo prostě hraješ o prachy, plus má to být jakože zábavnější než přáteláky. Což svým způsobem asi je, že jo, když se hraje o nějaký body nebo o něco takhle málo, ale žádný zázrak to není a z této sledovanost extra nemá. Já možná, nebo i pro mě samotného, taky až od té teďka té poslední čtyřky a mělo to tak hodně lidí. Je to cítit, ty hráči jsou pomalí, no, ty český, je to těžký. A máme tady Nedvěda. Prostrč to. Tyjo, to není gól, offside. Ukaž okolik, jsem to prostrčil dřív, nevím, co jsem čekal. Tyjo. Malej, ale přece. Zítra Vondroušová výhra nebo dát ten vírus. Hele, já holky vůbec nesleduju. Já jsem ji neviděl vůbec, jsem šťastný, že tam je. Takže mě na jednu stranu mrzí, že jsem ty holky takhle, že ho propustil, nebo vypustil. A neviděl jsem tu její jízdu, ale sázet na to nebudu. To prostě holky, sázecí odpad. Nervé zase šajtle. Tak docela jsme na ně vlítli. A myslím si, že tady bude docela rychle odpadat fyzička, že by se měli ty první poločasy vyhrávat. Jinak kdo, no chyba, kdo má MMA balíček, tak jsem vám odesílal teďka poslední tipy na Octagon UFC, máte to na mailu. Sajte si to co nejdřív, kurzy padají a padat budou. Na to prostrčení tam. Musíš. Dobře. Čech zakládá protiútok. Jsem bys nekoukal, kdo tam je v sestavě. Jestli mají Alexise Sancheze, Vidala. Teď musím posunout ten telefon. Co říkáte na včerejší St. Louis? Byla bitva. Kvalita tady není, no. Jindy ten pas takhle přinesu jak nic, ale kalas. Ale urvem to českým srdíčkem. Kašlem na kvalitu. Pepín říkal na streamu, že sázet u zahraniční sázkovky je legální, že to tak není. Co? To nemohu říct, prosím tě. A jestli jo, tak nevím, co bere. Měl vůbec prej dneska výživnej stream. Za mě je to dobrý nápad, na přáteláky nevypisou tolik sázet. Jo?
jako takhle pro nás, jo. Teď se nebavíme o tom, jaký to má vliv pro fotbal a pro ty samotné mančafty, tak pro sázení je to úplně o něčem jiném. To je hajzl. Taková nepovedená střela, ještě z toho bude tohle. Drž to, Čechino. Medvěd. Tam ho zranějí, první zápas. Jak tenkrát, na čem to bylo? Mistrovství 2006. Se nám vyskládali všichni hráči. Vím, že odsuzuješ Futures, ale myslím, že i hráči... Myslíš si, že i hráči hrající na, za univerzitu v USA prodávají zápasy? Ale to nevím. USA jsme nikdy neměli jako někoho z tady té stáje, země. A nevím, jak to tam chodí. Pojď, a jdem. Ty fakt, musíš běžet do běhu. Trošku převzali otěže hry. Je tam Sanchez. To byl ten, co mě tam školil. Pojď, no Young, to už je mrtvej, ty jo, když je teprve v půle. Ty fanoušci tam rozjeli dobrý bitky. Teď co se stalo ty Poláci? Kde oni to byli? Ty v Makedonii? Nebo teď nejsem si jistý, ale Poláci 100 kusů z Vidževa napadlo vlastní skupiny další Poláků na repre. Někde venku. Makedonii nebo nevím, kde teďka hráli. Věříš, že to Boston otočí do zápasu teďka vyhraje? Tomu se nechci vyjadřovat, protože budeme mít na to další tipy. Ale udělám pak možná, buď nebo to řeknu možná na nějakým streamu hned z začátku, aby to bylo i pro lidi offline hned takhle to. Jak jsem celou tu sérii přemýšlel, protože mi furt lidi píšou, že nechápu moje myšlenkový pochody, jak to sází, protože většina jste, že jo, nebo je prostě vycákaná z Bostonu a nechápou, jak jsem dal dvakrát St. Louis. Pak zase, že jsem naopak trefil Boston Vancouveru a tak prostě, tak to někdy na nějakým streamu vysvětlím. A i ten další zápas nebo dva uvidíme, kolik ještě bude. No, budem střídat tak okolo 60. to vidím. Statistiky. Hodně vyrovnaný, trošku lepší Chile. Bruins dostali ochutnat vlastní medicínku. Sleduješ finále NBA? Vůbec. Basket mě neba. Jediný, co o tom vím, nebo co jsem slyšel, že Golden State prohrávají 2-1. S Torontem nebo s kým? A to už taky asi není možná aktuální. Hezká hlavička. Kdo to byl? Já jsem tam nenastavil ty střídání. No ale, stejně to mě krejčí, to je dobrý. Kdo to byl? 20... 21. To je Hořava nebo kdo? Teda Hořava. Tam ani není, jsem se Daridu. No ale špatně. Neblbníme, jo? Dobrý.
Tam je úplně volný kadeř, nebo kdo? Netrefíme prvního hráče. Přes kadeř ještě nebyl u balónu, to vůbec nehrou po té lajně. Pacha na to! Ještěže tak. Jsou strašně rychlí ty čilani, no. Tam jako nemám nárok je dobíhat. On říkal, že o tom udělá i video. Já jsem mu to rozmlouval. Prosím, že mě teďka zkoušíš, ne? Video teď má dělat o Antukový sezóně. Hele, vydal jde na hřiště. Ne vůbec o nějakých sázkovkách a už vůbec nebo Ježíš, co to je se za to? Nebo nachcenej? Kadeř. Že dneska byl venku s mojí bejvalkou, s Nikolou. Vedem Česko. Vidra taky nebyl u balonu. Pojď najít Krmenčíka. Zkusí Darida. Nastar! Tak ta sedla. Já len doufám, že to Boston ještě otočí, i keď to bude boj. Já si vychutnám tu střelu. Jasně, Chárovi, jako i pro mě taky asi lepší, kdyby to byla Boston. Tam máme jaký Čechy, tam máte Slováka. Dva Slováky vlastně. Ať vyhraje ten lepší. No, Chile to možná za chvíli otevře. Proč to dalo tam, to jsem vůbec nechtěl. Medved, Darida, Kalas vybíhá. A byl to faul, dobrý. Jsem myslel, že mi ta klička nevyjde, ale vyšla. Teď koukám ještě na ten fotbal a prej, až skončí kvalifikace, tak se na základě umístění v Lize národů bude ještě hrát nějaký play-off, ze kterého postoupí na Euro další 4 týmy. Jo. Počkej. Ale nevím, jak to tam přesně chodí. Tam je to nějak jinak s tou baráží a tak. Moment. Když se mu to tak vystřídá. Jinak šika chci dát víc doleva, když je levák. Vystřídáme, no, ten kadeř to nestíhá běhat. Tak půjde Dočkal, půjde Krejčí a já zkusím moje Součka na stoperu. Snad tím nic neskazím. Byl prostě vysoký stopery s rozehrávkou. Ježišmarja. Jak jsi skončil na French Open? Velice dobře. Nebo ještě jsem neskončil, ale zatím to vypadá, všichni jsou spokojený. Ten yield 20% by se mohli dát, zisk je tam pěkný. Za mě spokojenost. Jsme se tam měli víc jak jako 2K v řadě za celý turnaj. Ty penalty, moje slabina. Ani že mačkám do strany, jako pne to do prostřed. Ahoj, jsem tu po další době. Jak tě nejvíc baví hrát FIFA? Myslím tím, jaký mod, nebo prostě jasně. Lukino, nejradši hraju ty online sezóny. No, mám prostě online s lidma. A nebo prostě, když přijdou kámoši, tak hraju prostě nejčastěji s kámošema. Offline mě jako nebaví téměř vůbec. Když už tak takhle teďka třeba s váma, nebo že to má nějaký aspoň trošku podtext. Teďka třeba ty Češi. Ultimate Team nehraju vůbec, to mě vůbec nechytlo nikdy.
A občas, a to mám třeba tak jednou za tu sezónu, je prostě jednou v každém ročníku si dám za jednoho hráče. Jo, a nemusí to být ani ten Hunter, ale prostě, no to jsem mu to hezky dal. Zbytečně 1-1. Jo, Toronto vede nad Golden State, ale minulý zápas měli dva hráče ze tří nejlepších zranění. Dneska snad vyrovnání 2-2. Ty hráči jsou zpátky dneska teda. Já jsem to měl zakopnout. Já jsem se, že ten hráč půjde proti a on nešel, on utek a vystihl mě takhle. No. Tak jo, no, za chyby se platí. Kolik zbývá? 4 hodinka. Láďa Krejčí. Nervět. Je to ta nejnovější FIFA, 19. Já mám vždycky hned první den. To je jediný, kdy ráno stávám na poštu nebo pro kurýra, když mi ji veze. Na FIFU se vždycky těším. No. To je jako jediná hra, asi, kterou beru hned první den. To, jak se povedlo, že šel ven s tvojí bejvalkou, to si mu to domluvil. Nedomluvil, domluvil si to sám. Docela ty holky umí. Ale jako vím, že s ní nic nemá, nebo jsou spíš kámoši. Spíš ta bejvalka mu dohazuje nějakou její kámošku zase a tak. Takový zamotaný. No, to jsme si to pěkně zkomplikovali, takže pojďme rychle srovnat. Vybíhej, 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 pojď. To je strašný. Ta Kalasova rozehrávka je úplně, ale úplně trash. No to je ještě horší. Mně přijde, kdybych neuměl nahrávat najednou. No, tak ty mě rozebrali. On fakt říkal, že prej sice ty sázkovky u nás nejsou dostupný, ale není to jako nějak trestní. No jako tak trestní to není. Jo, jako neměl bys tam sázet, potrestaná bude vždycky ta banka nebo ten internetový dodavatel, že to nezablokoval tu adresu. Ty jakoby trest nedostane to, že tam sázíš. Víš, to jakoby je pravda. To si takhle v týmu recyklujete přítelkyně. Hele, já vůbec mám s Pepínem promotaný holky a můj brácha ještě. Tam je toho ještě mnohem víc, je to jako až zajímavý. A teď ještě s Prážou se to nějak zamotalo. Taky tam něco s holkama. Je to s ním zajímavý, no. No, my jsme se tady teda pěkně zkomplikovali. První zápas prohra. Na to, že ve skupině hrajeme jenom dva zápasy už. A ještě k tomu jeden z Anglií. To není úplně OK. No. Teď máme Wales, to prostě musí být 3 body, jinak se s tím můžeme rozloučit. A z Anglií to pak bude zajímavý. Rodriguez na 8 týdnů mimo, tak plně asi turnaj skončil. Takováhle únava do druhého zápasu, to je hezký.
Dneska se vrací Thompson a on dává hodně bodů. Na to jsem ještě sál, za to si pamatuju tenkrát. Mýval vždycky linku okolo 27, snad, nebo hodně vysoko. Dává hodně bodů, ale je to i úžasný obránce. Ale Durant, na to jsem taky sázel, bohužel pořád chybí. Taky je Kozin, ten hraje pořád podle nálady. Jo. Přece ty, když tam sázíš a vyděláváš, tak bys měl ten příjem danit. Musíš dělat, že ty peníze ti nepřišly od sázkovky. Tam asi rovnou dám toho Součka, ať si ušetřím pak nějaký střídání. Ten Kalas je úplně mizernej. Šik je taky chcíplej. Musí vydržet. Za chvíli bude sázej s junior Lukasem tým. Já tady nic neplánu. Tak placna taky ne. Velmi krehké vztahy. Já vím, ale jako říkám, v čem je to nelegální. A to není tvůj problém, ty jako daní sázkovka, ne ty? Zatím teda, teďka tady budou nový zákony. A ty se stejně nebudou vztahovat na ty sázkovky. A to tam přesně je řečený, že Babiš si myslí, jak vydělá na tom, kdo ví jakkoliv, za první to číslo je úplný nesmysl, co on si vypočítal, protože prostě málo lidí vydělává nebo má výhry nad 100 tisíc a o to a ještě míň bude, prostě to budou lidi rozkládat, že jo, nebudou debilní. Takže na tom vydělá 0-0 nic a naopak ten trh se zmenší a bude zase prostě sázet jinde, než tady v Česku, že jo. Jako lidi si ty cestičky vždycky najdou. No, já potřebuji teďka chvíli nemluvit, protože když mluvím, já se absolutně nedokážu ve FIFA soustředit. Musíme vyhrát. Nedvěd, come on. Tam mi běží kadeř. Dobrý míč. Dobrý center. Jak je vysoký tady ten kadeřábek. Pojď tam. Máme co dobrý hlavičkáře, tam by to mohlo jít. A teda jinak vůbec styl takhle na centry nehraju. Ale přizpůsobuju to naší sestavě, no. Hlavně žádný chyby už. No, radši to zakopnu. Ne, to je přesně mezi ně. Je to 100 000 na tiketu. To jsem dával na Instagram ten článek, že ty když sadíš za 100 000, kurz 1.10, vyhraješ vlastně, v tom, teda když vyhraješ, ti ten typ ještě vyjde, to taky ještě není jistý, že jo, když ti vyjde, tak vyhraješ 10 000, ale z toho je daň 16,5 tisíce, takže jsi vlastně 6,5 mínus, protože to je z té hrubý částky, no, úplný nesmysl, že jo. Takže ty musíš jít do mnohem většího rizika, musíš sázet vlastně o to, bude tě to nutit dávat větší kurz. Vytvoř si dvě sestavy, které budeš rotovat, takhle ty kluky odrovnáš. Já jsem chtěl,
chtěl jsem, že první zápas vyhrajeme a že na Wales pošetříme, nebo uděláme druhou jedenáctku, ale jsme prohráli, tak musíme jít teďka v plný, no. O to horší to pak bude s Anglí, ale jestli vůbec bude ještě o co hrát, potřebujeme teďka prostě tohle zvládnout. Naděje umírá poslední. Nedvěd. Dobrá střela. Jo, schválili. Ještě to musí schválit parlament a podepsat prezident. Ale chybí tam jakoby spoustu složek, nějaký analýzy právě, jaký to má dopad na jaký to má dopad právě při takhle různých. Je to prostě hrozně nedomyšlení. Oni schválili, podle mě nevědí co. Prostě Babiš od začátku, co tam je, tak chce štípat peníze z hazardu. Protože tam vidí, že jo, velký tok peněz. Šik hotovej, už ten se mi zraní. To vůbec není pohyb, kurva, hejbejte se, ty vole. Nikdo nenabíhá nikam. Dobře si to postrčil. Vidra. No to je za střelu. Ty vole, Vidra, co vystřelil? Rychlost, to byla střela 3 km za 2 dny zas. On je teď článek od Knibela na Typ Sportu přímo. Tam píše, že ministerstvo potvrdilo, že by ta daň na 100 000 měla být jenom z čistý výhry. Už to mění, jo? Tam je bylo jasně daný, že to má být z hrubý. Tu šašci, ty vole. V tom článku taky psali, že český sázkovky budou ještě o 2% zvedat marži od příštího roku. Joe Ledley, ten to si pamatuju už hodně dávno, ten musí být docela starý. Vybíhej mi, Péťo, kde seš? Počas. No a teď budeme odcházet fyzicky zase. Myslíš, že tenhle rok vyhraje zlatý balón Messi nebo Van Dijk? Věřím Van Dijkovi. Myslím si, že bude větší favorit a ještě jakoby brzo, ale asi si na něj, nebo teďka bych si vsadil na něj. Messi mu může pomoct padat ta Copa America, protože mi to fakt hrozně dávají i za ty trofeje, což mi se nikdy nelíbilo, jo, víc loni Modrič, ale je to tak. Každopádně Van Dijk, jako dlouho to nevyhrál obránce, naposled Cannavaro po mistrovství 0-6. A pořád se na to nadává a ono jako v době Messiho a Ronaldo to ani nemohl vyhrát nikdo jiný. Mbappé má ještě čas a Van Dijk byl prostě skvělý a dotáhnul Liverpool
Tam chybí ta liga, ale prostě Liga mistrů je vždycky obrovský lákadlo. V lize dostali nemín gólu, defenzíva šlapala. Byl to lídr, teďka z Holandské může vyhrát i tu blbou Ligu národů. Přenes to. Výborně. Ta kadeřábek ten už kůlhá. Prostrač. A ještě to ťukni. Škoda, Poborský tam centroval na Kolera. To je ono. Znova Poborský. Kde je ten Koler vysoký? Tu máš. Tady ty breaky. Já tam musím změnit tu obranu linii, já to hraju vysunutý a mě to dělá problém, už ta čile. Já mám pomalou obranu, teďka dochází ta fíza. Musíme to změnit. Hloubka. Si to stáhneme. Nechápu, jak oni tvrdí, že to, že díky tomu omezí hazard. Státy, co jsou na tom mnohem líp, mají ty peněžní omezení hazardu minimální. Výmysly samozřejmě, jenom výmysly. Vymýšlejí to lidi, co nikdy nesázeli. Láďo, pojď. On tou pravou nevystřelí. Takový 75. To stáhneme. Možná na čivští 70. No, to bude vyhovovat. Tolik neběhat. Dobře, to zachytil. Hezky. Hezky. Oh. Koler. Těsně vedle, ale dobře jsem jí tam místil po zemi na zadní. Škoda je to koplevou, no. Nebo spíš, že to měla na levou, to nemohl kopat pravou, ale... Oh. Výborně. Výborně. To je ono, hoši. To je ono. Stahujem. Jako Modrič to byl fail, prostě radši i snad Vara nebo Griezmann za mistrovství, ale prostě pod chodu Ronalda se ukázalo, že tu Ligu mistrů vyhrával on. On a jenom on a ne Modrič. No a ty jsi napsal v podstatě to samý, jo, že Varan a Griezmann za mistrovství. Prostě by to nemělo být za trofé, ale za individuál. Jo, ten Varan jako byl aspoň v tom Reálu dobrý a taky ta Liga mistrů táhnul to. Nedvěd pojišťuje 2-0. Moc děkuju za radu na týma. Dal jsem ho na dva tikety a asi to vyberu, jelikož to přerušení tomu Jackovi může pomoct a dopadne to nakonec jinak. Už tolikrát jsem to zažil. A určitě tady někdo i potvrdí, že se to tak prostě děje. Tak, jdeme rád na breaky. Když na to nemám úplně hráče. Snad se nezabijem tím, že to zabetonujem. No.
Hezky to zkusil. Ale to denní na 100 tisíc na tiketu se moc lidí, co jsou v plusu, nedotkne, protože takový tikety jim stejně nepřijmou. Jde o výhru, ne o vklad, chápeš? Ty můžeš sadit klidně za stovku, že jo? Vyhraješ 100 pade. A učekaj, učekaj. Center? Nemyslím si, pojď, držuj to. Patičku. To je ono, to je ono. Škoda tý teče. Počkejte, byla teď ode mě, jo. Aha, tak není roh. Jsem chtěl přečíst tady zprávu. Byl úplně neviditelný. Ale jeho plus, že se nezranil. To offside, ne? To ne, ale co jsem slyšel, tak to má být prej zdanění přímo na tom tiketu od sázkovky. Stejně jako kdybys měl manipulák na webu. Jo, ta sázkovka to bude dělat, že jo. Ty se jako to nebudeš nějak starat, prostě rovno to budeš mít skrouhlý. Ano, dostaneš míň. Bude se rovnou vlastně na tiketu napsaná menší, ta menší výhra, no. Si pamatuju, jak se dávaly tikety za 777 bez manipuláku. Já si pamatuju na Fortuně, já jsem nějakou, jsem to byla profisáska, nebo jak se to jmenovalo. A to bylo snad až od 2000, nebo tak nějak. No, jsme přejeli zaslouženě. Ale co teďka druhý? Angláni. Wales máme za sebou. Anglie remízovala, což je pro nás úplně nejhorší výsledek. A my bychom tak měli asi Anglii porazit, nebo asi určitě, no. Koukneme se i na jiný skupiny, jak to vypadá. Francie, Španělsko na čele, to je jasný. Nizozemsko, Itálie, tyjo. Portugalsko už je venku s Řeckem. Ronaldo končí. Německo, Belgie, Argentina třetí. Švýcaři poslední. Tohle easy skupina. To by bylo dobrý na vyřazovačky, no, Rakušani a Dáni. Tady taky dobrý, Rusko, Uruguay, Kolumbie, Slovinsko, Brazílie, Mexiko, Egypt, Island. Jo, jsou tady, jsou Španělé, řekli tady nějak. Jsou tady snad všechny dobrý týmy. Reálně ale sezóna 17-18, tam reálně jenom Salah si to individuálně zasloužil. Ale Liverpool nevyhrál Ligu mistrů a tak si říkal tam 70%, a jak si říkal, tam 70% tvoří trofej, plus ten začátek 18-19 Salahovi tolik nevyšel. No, jo, jako když si podíváš na góly asistence, tak Salah nebyl dominantní. Ronaldo měl lepší čísla, Messi snad taky. A přesně jak říkáš, no pak ten začátek nového roku
měl Salah špatně. Ty musíš mít prostě konzistentní výkony celý rok, je to za celý rok a měl bys prostě celý rok být v topu, no. Jo, oni to ty sázkovky udělají tak nenápadně, že si z toho ty gambleři, co tam solej akovky za 100 000 stejně nevšimnou. To snad ne. No, jinak Fíza docela jakž takž OK. Argentina nechybí, tu jsem tam říkal, ta byla třetí. Třetí byla, 3 body. What? Do ksichtu. Hej, ta desítka, co to je za střevo, šik. To je možný. Tak co s tou Anglií, urveme to? Mám blbý pocit, že moc ne, ty, a to bude těžký. Anglie je taky nová generace, super hráči. Ve Wembley. Ale Češi tam jsou tamhle v rohu. Možná počkám na sestavu, abych viděl, kde koho mají. Takže Kane tam je. Tam to neukáže ani. Co? No, vidím, že jsou úplně v topu asi Henderson, Loftučí, Vardy tam je. Pickford, hele, přes Jonesa, aby to mohlo jít. Ashley Young tam je. Ali Loftus, Henderson, Kane, Vardy. Najdobrý tam nejsou Sterling a Sancho, Rashford, ty rychlíci, jo. Kane a Vardy je v poho. Ta obrana je hratelná. Škoda, že to neprošlo. Oh. Pojď, kadeř. Tady to. Prodluž. To oni docela chodí do těch skluzů, klucí. Ne, on se mi zastavil. To má být akce. Ne, Kalas, ne, prosím, pryč. Offside jsem ho vystavil jak nic. Myslíš, že po další sezóně Buffon skončí, nebo si počká na Euro, jestli Itálie postoupí? Tam už skončil, co nebude podle mě vracet do repre. Já myslím, že teď bude jeho poslední sezóna, že tomu ještě dá jeden rok v tom PSG a jestli to znova nevyhrajou, tak na to kašle. On teďka cítí tu smůlu, že jo, s Manchesterem. Prostě furt tomu týmu věřil. Ale jestli se to stane znova, tak to zabalí. Věřím tomu fakt jako na 8 z 10, 80%. Jo, není. To je ono. Nádhera. A mé Jota, hej. Krmenčík. Šik. Šik. Patrik, šik. Jak bylo na fotbale dneska? Jinak co ten nápad, jak jsem ti psal na Instagramu? Fotbal dneska žádný nebyl.
Nevím, co myslíš. Dopoledne jsem pracoval, pak jsem jel Roland Garros, pak jsme jeli na výlet a pak jsem koukal, pak jsme přijeli na Čechy domů. A nápad, nevím, který myslíš, mě píše denně milion lidí a já si, když pamatuju jména a co kdo píše, to se nezlo, Péťo, ale tam mám fakt strašně zpráv. A tebe si pamatuju spíš takhle tady z toho, z YouTube, víš, než z Instagramu. Jank, to už něco předveď, taky pojď. Hezky, hezky. Mám už je to zavřený. Dobře, tělíčko. Tyve, jsem chtěl dát takovou klasiku, ale viděl jsem, že to je kalas a vykašlal jsem se na to ještě. Mě to málem stálo balón, že udělám chybu. Že budu tady rozmýšlet. Darida. No. Dneska jsem koupil Copa Brazília, snad se bude dařit. Myslíš Copa Amerika, ne? Copa Brazília to bude, až to vyhrajou. Copa Brazília, ty jsi Brit. Ale furt lepší, než frajer dneska mi psal, že už se těší, nebo jo, ne, že se těší, nebo takhle, že je spokojený, že se těší na další týden. LNB, říkám, co? No to LNB, jak teďka mám první týden. A opakoval to furt, já jsem ho zkoušel, to není jako pravopisná chyba. LNB. Prostrč, výborně. Já jsem mrtvej. Škoda, tam kdyby ta klička vyšla, tak na dvě střílí. Dobře, Média, dej mu to. Proč si to nedají do běhu? Šik. Šik. Nebo včera, nevím už, to, že by si mohl udělat nějaký sraz. Jo. Ten zápas by se mohli udělat. Už vím, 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 jak jsi mi psal. To si myslím, že by se nedalo, hele. Jako hrozně by se mi to líbilo, ale my jsme dělali ten floorball teďka. Jako florbal není fotbal, jo, to nehraje tolik lidí, ale přišli tam jako dva fanoušci, dva týpci a ten fotbal taky prostě v jeden moment na jedno místo Pražáky sehnat bude podle mě složitý. Ještě se musíme trošku rozrůst, aby jsme si to mohli dovolit. Satelitní ale nebo a zase ty jsi vůl. Tyká se, hraje se vodost, no, nula střel na bránu. Dobrá žumpa, dobrá bída. Souček dostal kartu, jo, za tamto. Krmenčí taky neviditelný. Od vidry si jaký slibuju víc, že by tam mohl dělat ty výpady, aby to tam neběhal jenom kadeř. Ťukni mu jí. Darida znova. Darida znova. Kadeř. Vedle.
Já jsem ze Vsetína, abych přijel ze Vsetína. Čau, Kubo. Přímo z Lapače. Tak jako byly i horší vzdálenosti. Fréza mluvila schůzku z Košic, ty, že mě musí vidět. Vyfotit se, projednat nějaký biznis. Taky blázen. Zdědil nějaký prachy. Mladý kluk. To je ono, to je přesně ono. Láďo, zpracuj si to do běhu. Posuň si to, zasekni to a ocentruj. A nic. Hezká. Hezká. Mě strčil hajzo. Ta tam mohla jít. No a už přichází Sterling. Co MLBčko? Atlanta 07. Proč ne? Beru. Je ten krmenčík. To tady zavěsit. Pojď. No, už je to tady, vole. Sterling versus Souček. Vybíhej. Chtěl jsem vyběh. To byl vtipný sprint teda. Hezky. Vrať mu to. Pojď, Laďane. No ale co s tím teď, ty vole, tam asi nikdo není. Já udělám změnu, potřebuji toho balonu. 20 minut. Uděláme zase tu obranu. A to pak musí změnit defaultně, jestli postoupíme teda. Stáhneme to, aby trošku, tam je to hrozně natlakovaný, no, jak se hraje jenom na jejich půlce. Tak já potřebuju, aby si trošku vzali míč, aby bylo tam víc prostoru. A kolik mám ještě střídání? Jedno jenom. Tak dočkali nejlepší z nich, a za koho? Když mi ty hlavičky tam stejně asi ne... No, dáme pryč toho. Krmenčí kose. Tak, přešlu to za chvilku, já teď se musím na to soustředit. Hrajem posledních 20 minut možná turnaje. Tohle funguje na toho krejčího, no. On udělá jeden sprit a je mrtvej. To nic nespracuje. To chtělo vidro. Pen nehlídaný. Čas se krátí.
Dobře to zkusil Darida. Podebral to moc. A nebyla úplně špatná. Dobře dočkal. To střílej, teď přijde ten druhý, ne? Rashford. Fullback za Stonese, oni dávají útočníka za obránce. Ty, oni to otvírají na tři stopery, tak to se mi hodí. Buď a nebo, to si s nima rád zahraju. Oni vlastně taky hrajou asi o všechno, no. Ale remíza jim furt stačí. Musíš. Fíza je pryč. Angláni lítají, já už nemůžu. Zase Souček. Ne, on to nahraje, on to nahraje. Ještě žijem 3 minuty. Musíme rychle vzít balon. Ježiš, to se... Dělej pryč. To už nestíhnem. Nechtěl bys někdy natočit video ohledně investování do něčeho, teda jestli něco takového děláš, kryptoměny a podobné věcičky, celkem mě tyto věci zajímají. Ale dřív jsem to dělal, nebo nějaký projekty jsem tady ukazoval, nejúspěšnější byl ten eVision, kde jsme v 210 lidech, nebo kolika, co mám jakoby v týmu, nebo udělal jsem prostě větev z vás, fanoušků, 210 lidí, tak jsme vydělali nějakých 18 milionů, naprosto fantastický číslo, prostě, že jsem díky pár videí, nebo v podstatě se dá říct i kvůli jednomu videu, že jsem prostě vydělal celkově lidem, nebo jsem to, je v tom započítený i můj zisk, ale prostě nádherný peníze. Pak tady byl taky jeden projekt, který se úplně nepovedl. Já samozřejmě v nějakých věcech jedu, ale už prostě si to jedu sám pro sebe, protože radit někomu do investování není to jakoby prdel, víš, že něco někomu doporučíš. No, jsme vyřazeni. A nejlepší investice, kterou já můžu radit, tak je moje sázení, chápeš? A každý by se měl prostě zvážit asi sám, do čeho dát peníze. Mě s tím taky nikdo neradí. Jo, rozhoduju se prostě sám, ty příležitosti si vyhledávám a tvořím sám. Ronaldo nejlepší střelec, když vypadli Portugalci. Tady teď ani nevím, se ani nemůžeme jako podívat asi, jak to dopadlo. Protože když dám konec turnaje, tak se to vypne. No, nepostoupili jsme. To je těžký za ty Čechy. Ale bojovali jsme. To se cení. Tak jsem se taky přišel podívat. Právě jsem si dopsal týdenní statistiku, jak se vede. Mimochodem díky moc Lukáši za celý tvůj YouTube. Dal mi pevný základ do sázení. Čau chlapáku. To mě obrovsky těší. Moc děkuju a je super, jestli jsi takhle po nocích, jestli děláš statistiku, dopisuješ si to. Máš prostě o sobě ten přehled. To je strašně důležitý. Ta zpětná vazba. Djokovic, co se chybí, ne? Tady něco. Jo.
a jen tak dál, ať se ti prostě daří, pokračuj, pokračuj a kdyby cokoliv si potřeboval poradit, tak se ozvi. Dám ještě chvilinku manažera, třeba půl hodinky nebo tak, uvidím. Já tam dokonču podzim. Teď nevím, jestli jsem to Tunisko posílal klientům. To musím podívat pak. A dneska je teda NBA, jo. Ve tři. Jsou favoriti furt. No, vyhráli docela těsně. Letos s nima dvakrát prohráli, do Toronto nějaký dobrý letos. Taky bude možná nová éra. Co myslíte? Překlik. Tak, jak jsme tady na tom? 4. prosince, jo. Aktuálně máme docela slušnou formu. Když vynecháme tady tu jednu prohru, tak to šlape, ale i bez toho teďka máme 3, 4, 5, 6 výher. A hlavně jsme zvládli doma porazit Liverpool 3-1. A taky v Champions League Lyon 2-1. Když se podíváte na skupinu, tak my už jsme postoupili v této těžké pro nás skupině, kde jsem to viděl, takže Liverpool jasně první a já bych mohl s Lyonem o to druhé místo. Nakonec ještě Liverpool bude mít co dělat, bude hrát, ale má to ve svých rukou. Poslední zápas hraje s Lyonem a hraje s nima, no ale venku. Oni s nima hrají předtím doma. My máme Lipsko, kde ne, že nám o nic nejde, furt chci bodovat, aby jsme si udrželi první místo. Z prvního místa to bude samozřejmě lepší los. Co se týče ligy, tak už se pomalu zase krystalizuje z PSV, že jdeme dopředu, plus máme oba ještě zápas k dobru, tady s nějakýma ze spoda, tady s těma dvouma. Takže o to víc bychom se ještě mohli trhnout. Nejlepší střelec stále Adam Hložek, 18 gólů. A to je tak nějak všechno z posledních asi novinek. No, my jsme teda posledně vyhráli 2-0, asi jenom připomenu, kdo dával góly. Dolberg, Huntelaar. Jo, já jsem šetřil toho Hlška kvůli únavě. Teď je teda Liga a pak je ta Champions League. A Liga je, s kým klikátý jsou? 12. Osobně si myslím, že to nová éra nebude. Toronto není místo, kde chtějí hrát top hráči. Myslím, že někdo odejde, pokud Toronto nevyhraje. Z východu odešel LeBron, z kterého mělo Toronto noční můry. Plus posílili o Leonarda a další hráče, díky kterým mají nejlepší obranu v lize.
No, je tam hezký kurz na ně dneska, no, 3. Ale tak já tomu nerozumím. Čau, Luky, co jsi říkal na Nadala? Čekal jsem větší odpor od Rogera. Měl jsem over 29,5 a bohužel ani to nedopadlo. Prostě famózní, no. Viděli jste, jak se nám dařil live. Prostě četl jsem to skvěle. Ještě jsem tam pak ani nedával třetí set, kde můžu to rozebrat úplně od začátku. Vlastně na začátku tam byla úplně nádherná linka na 8,5. Nepochopil jsem, proč tam byl kurz 2. Se pohádal s Nicou. Takže to vyšlo nádherně, pak vždycky, když byl Nadal breaknutej, on prostě vždycky si hned dělá zpátky rebreak, on je prostě skvělej na tom returnu. A tak jsem tam hned pálil ten 3-10 nebo kolik, že Nadal si to veme zpátky, vzal. Potom over do druhého setu, kde jsem to čekal ještě o to víc vyrovnanější, navíc Federer šel první na servis, takže tam máš jakoby o míček navíc, když věřím Nadalovi. Takže zase úplně easy over. No a do třetího, když už máš skóre 2-0, tak většinou zase naopak under. Už prostě FedEx jako nebude se tam honit a otáčet to ve svém věku moc. Prostě není tak žhavej. 21-letý kluk by tam asi furt běhal a snažil se, ale FedEx byl asi šťastný na to, že byl po 4 letech tady, že se dostal do top 4, určitě úspěch. A ještě jedna důležitá věc. Abych ji nezapomněl zmínit. Tak jsem dostal nějaký menší penízky na přestup, jakože fakt malý, ale prostě zvedli mi, já jsem měl procento příjmu z přestupu na 70%, to znamená všechno, co jsem prodal, tak jsem z toho měl pouze 70%, což je taky docela značně omezující, když někoho prodáš za miliardu, tak máš to 700 milionů, prostě o 300 si přišel. A to mi zvedli na 100, právě protože se zlepšila finanční situace kvůli Champions League, že jo, to je ta injekce, pro kterou jsem si šel, takže určitě to tím. Jsou to zajímavý trenérský změny. Ancelotti v Realu, Rodgers vyhodil. Teda Leicester vyhodil Rodgersa. No. Takže jsem to hned využil a zkusil jsem prostě si dát schůzku s vedením, že když je zlepšená finanční situace, jestli by mi zvedli něco na přestup, jako dali mi malinko, ale prostě, ale zvedli to. Šťastný ven. Dobrý hashtag, dobře. Luboš Meduna, to je dobrý jméno. A Kamil Včelák, to je zase hrozný jméno. Nechce, aby jsme se stali klubem, co vyhazuje manažery. Jsem rád, že šťastný zůstává. Kováč. To jsou. Golden State hraje tušku hlavně kvůli zraněním, jinak by je nejspíš shoukli, ale takhle to bude aspoň zajímavější. Ideálně 7 zápasů, to bych bral, chápu. 2 minuty, 2 Messiho góly. S kým hrajou? Přípravu.
se můžeme rovnou podívat. Vážně. Nicaragua. Tak to jo. To jsou asi velký trefy, no. Jako co to je za přátelák? Tohle vás má připravit? A nejlepší stoper, který ho má Italia Fico, tak nehraje. Uruguay to zvládla teda. Dává třetí Valverde. Výborně. Smlouvy podepsaný. Nicaragua. Tak, s nima máme skvělou bilanci. Tři výhry. Jdeme si připsat čtvrtou. Co se stavička? Co tu máme za zranění? Zrou jít do boje. Pošetřím asi ty lepší, protože pak je ta Champions League. Furt ji asi beru jako víc vážnějš. To zůstat na prvním místě, než tady ten zápas, i když bych víc teď potřeboval zabrat v lize na druhou stranu, ale vyhrát skupinu Ligy mistrů už i kvůli financím a hlavně ten los pak je pro mě asi silnější motivace, no, než tady místní liga. Tagliafico. A jde dáme na střídačku. Za koho? Za Součka. Souček už se nevyjde ani na střídačku asi. Počkej, teď Blinda a vlastně hrajou Blinda tady. Moment, tak ho mám ještě toho třetího stopera. Jo, Markoviče, jo, jsem ho přehlíd. Ložu vrátíme, odpočíne si Dolberg teďka. Kangin místo Mori. Ziyech se vrací. Let's go. Kdo přežije Nicaragua? Na to jsem koukal ještě na střední. Co? To je jaký film, dokument, vůbec neznám. Se těším, až Argentina bude hrát přípravu třeba se San Marínem. Nejlépe s full sestavu, ať se jim zraní aspoň dva hráči, aby to nebylo ono. San Marino to jsou největší pánové. Jak pravou obranu hraje Pošťák.
útoku je bankéř. Dobrý nástup, 5-0 na střely. Reality show, neznám. Tam přežívají asi 2 měsíce na nějakém ostrově a postupně se vyrazují. Tak to vůbec nevím. Já koukám dneska na ty český. Na Vyvolený, Big Brother, co to všechno bylo. Tohle fakt neznám. Vůbec se tady někdo dosází, že je to MMA, UFC nebo i Octagon. Bude to asi hodně dlouhý MMA večer, zítra to vidím, no. Zakončený bitvou Ferguson Cowboy. To bude strašná řežba. U nás se to jmenovalo Robinsonův ostrov, nebo tak nějak. Jo, tak to vím, co je. Tak jako nekoukal jsem na to. Ale znám toho Dominika Luxe, ten tam byl. V té české verzi. Ten je ve fitku, kde pracuje Anet. A ještě trénuje vlastně Carlose Vémolu. Zlatan. Šestý gól, ale všech 6 bylo strašně důležitých. Vlastně proti Liverpoolu mi pomohl, potom když to bylo v lize, taky rozhodující gól. To je offside. Ale prostě vždycky, když dá gól, tak to stojí za to. Offside. Hodně velký. Jako čest, že má San Marino koule tam reálně přijít a něco zahrát. No jasně. A i ty frajeři, že prostě mají čas, zařídějí si to, nebo já nevím, jak to mají, jestli je v práci omluví, že to, je prostě reprezentují zemi. A platí jim letenky po celém světě a dostanou vždycky bídu. A nevím, jak to mají s tréninkama nebo tak. Tam dělal moderátora ten promotér Octagonu. Jo, Novotný, a on si to i vytetoval snad. Myslím, že tam byl dvakrát nebo třikrát. On si vždycky udělal nějakou tu na ruku. Ten nějakou čáru nebo nějaký prostě znak za každou tu řadu, co tam byl. Ložek břevno. Ahoj Barbaro. Mám se skvěle, děkuji za optání. Co ty? PSV zase vede. Trénink jednou týdně na hřišti u pošty. Tak to má jak my tady, no. Jinak už se mega těším v neděli na zápas. Fůj se tady mazlím s těma... těma kopnama. Jsou úplně příjemný prostě. Strašně příjemný, byste si to mohli ASMR na to šáhnout. Tak prostě úplně top.
Jako chtěl jsem tam ještě nějaký jiný věci stylově, ale ne úplně všechno šlo s Nikem vyjednat, ale jako za tu finální verzi jsem rád. Tam je tam číslo, tu Anetku, co jsem tam chtěl, pro štěstí. Těším se, no, v neděli. Nemůžeme přidat gól, tak asi vystřídáme. Ale Zlatan z přímáčku. Líbí se mi Attila na body. 4 kurz. Já bych to bral být ze San Marína si takhle zahrát proti světovým týmům. Sbírat dresy. Máme Huntelára, toho Dolberga necháme úplně šetřit. Van de Beek. A ten Ziyech se vlastně vrátil po zranění, tak mu dáme pár minut. Pracuji na Seznam zprávách. Viděla jsem, že jsi četl náš článek ohledně nového danění výherních sázek. Co ty na to? Já teda nevím, jestli jsem čet přímo ze Seznamu. Já myslím, že to bylo z iDNESu, nejsem si úplně jistý. Ale já jsem těch článků čet hodně, takže je možný, že jsem četl i jako váš. No a co na to, no? Jako jsou tam... Je prostě důležité, aby se to dostalo mezi lidi. Někde byly furt nějaké jako nepřesnosti. Každý článek byl trošku jiný. Ať už teďka to vlastně zmiňoval i Kobra ohledně tý, jestli je to z hrubý nebo z čistý. Tady stáhneme. A prostě musí se to dostat mezi lidi, aby se s tím ještě dalo něco dělat. Protože i lidem se to nebude líbit a o to víc bude zase na Václaváku plno, si myslím. Golden už vede 8-5. Ne, sdílel si i na Instagramu článek kolegy Aleše Černého. Titulek byl: Vsadíte 100 tisíc, v případě výhry ztratíte 10. I tak, nebo tak něco. Jo. To jsem sdílel. A tam jediný, co určitě můžu vytknout, tak hodně lidí, co mi na to reagovalo, je nepochopil, nebo že byl blbě napsaný ten nadpis. A v podstatě bylo to vysvětlení až úplně poslední větě toho článku, jak je to myšlený. To, že vlastně se jedná o 10 tisíc tý čistý výhry, právě když vsadíš 1 10 kurz na těch 100 tisíc. A celý článek to vlastně, se to nedalo pochopit, ten nadpis, až v poslední větě. Jako hodně lidí mi psalo tady to, tady tu odezvu, co tam vyvádí. Protože vím, že jsem jim to, jako dělal jsem spoustu hlasovek, kde jsem jim to jakoby vysvětloval. A někteří pak napsali, že to je právě napsané až v té poslední větě dole. Na druhou stranu ono asi nejde, hezký Van de Beek.
nejde asi líp ani ten nadpis jako sformulovat. Já sám nevím, jak bych to asi jako líp udělal, aby to bylo pochopitelný. Ale mělo by to být vysvětlený hned jako pod tím titulkem, no. Tak pochválíme je. 2-0. Čau Lukasi, jak vidíš dneska tým Djokovic? Myslíš, že to Novak ještě zvládne? Ahoj Oskare. Hele, mám na to vsazený dvě věci, teď už vlastně tři. Dal jsem over 3,5 setu, což už je hotový, protože každý set vyhrál. Další věc, tak jsem zkusil týma, protože byl prostě pěkný kurz a na Antuce na Djoka skvěle umí, nebo viděl jsem s ním i k zápasu a prostě vím, že dokáže potrápit a věřil jsem, že tuto věmu aspoň ten jeden set veme, aby hrál ten over 3,5. Protože Djoko zatím všechno vyhrál 3-0 a nevěřím, že tady někdo to vyhraje všechno 3-0. Ty krásu, a my tady 30-0 na střeli. Wow. A teď jsem to pojistil, protože už se mi tady ptal Mireček nebo někdo. Zítra začíná de facto nový zápas. A vždycky ten, kdo je ve vedení, tak na tom většinou jakoby tratí. Protože prostě seš vyhozený z toho tempa, Djoko se z toho vyspí, jo, zítra je úplně jiný den. Favoriti všichni vyhráli. Takže v tabulce se nějak nic nemění. Ten Hložek zase s tou kondicí se mu dal odpočinek, on to prostě ještě nedává v tom věku. Jako nerad bych, aby se mi zranil. Ale volno jsem mu dal, co mám jí sdělat, dát mu volno na měsíc. Oni tam na Eurosportu tvrdili, že prý Djokovic odešel z areálu ještě předtím, než je rozhodčí poslali pryč. Asi jako věří si, že si to může dovolit, no. A takticky skvěle, že jo. A bude dělat prostě komedie a na mladýho to může platit. To mohlo včera klidně dohrát. Chtějí atraktivní finále Djokovic Nadal, tak tomu jdou naproti. Pro mě třeba je víc atraktivní tým Nadal. To jsou prostě antukáři, starý antukář proti novýmu, který ho má nahradit. Pro mě by to bylo lepší než Djokovic Nadal. Ale samozřejmě jmenovitě a na vstupenkách bude asi vždycky vypadat i jako fanouškovskou základnou líp Djokovic Nadal. Kurzy 2,25, jsme favoriti i venku v tom Lipsku. Hoffenheim bych chtěl Nerese. A tady je vlastně losování. Pak je teda jeden zápas a pak se hned losuje Champions League. A tam bychom to mohli uložit. Vylosovat si soupeře na jaro a zakončit to. Alkmaar vyhodil trenéra, tam bylo. Slávě jinak hraje o třetí místo, teďka je pořád třetí, už nemůže postoupit. Postupuje Paříž a Sporting
a Slávy stačí teďka bod se Spartakem a půjde do Evropské ligy, což je určitě jaký fajn. Zajímavá bude tady ta skupina, ještě jak se vyvine, Chelsea, Inter, Bayern. Tady už taky jasný, kdo postoupí, Barca se Šachtarem, Lazio docela dost ztrácelo, jsem se s tím Šachtarem to můžou zkusit. City UV, tady nebylo o čem, Atletico taky jasně, tady ještě Porto šanci má. V poslední skupině Arsenal a Dortmund bude asi z druhého. Takže na těch druhých příčkách jsou jako hratelný. Tady mám Lyon, Sporting, Valencia, Inter, Šachtar, Juve, Leverkusen, Dortmund. Fakt je důležité, aby jsme šli z prvního místa. A jdeme pro to. Co Copa America? Osobně si myslím, že Brazílie může být bez Neymara ještě silnější než s ním. To jsem tu přesně dneska říkal. Plus to, že po zranění Neymara ještě vzroste kurz. To jsem přesně taky říkal. Je to tak, Oskar? Naprosto souhlasím s tím názorem. Musíme polídat ty náhradníky. A Casillas tam vlastně odešel. To myslím, že nebylo ve streamu. Casillas skončil tu kariéru. Vlastně poslední zápas byl fantastický, vychytal 3-1 Liverpool, zajistil nám postup a skončil. Nabízel jsem Casillasovi ještě smlouvu jako trenéra brankářů, nechtěl. Chtěl být trenér do 19 let, tak jsem mu to taky nabídnul. Prostě z úcty, že tady ten půl rok odvedl dobrý služby a že jsem vůbec šel. Ale odmítlo to moje vedení, že máme dost trenérů a museli bychom, nebo nemůžeme si dovolit rozšířit stádo. Jinak pěkný kurz na Fortuně, že Attila nevyhraje v prvním kole 1-7. Za to není chyták, jakože Attila třeba může vyhrát a to je blbost. No, víš, že by to bylo třeba na body a pak hodnotili, v prvním vyhrál na body ten, ve druhém ten a tak, ale ono to bude takhle. No, 1-7 je hezký. On se nikam nežene, to víme, že jo, vždycky má taktický zápasy, rozebírá si soupeře. Tu se nespíči, co dneska s French Open mám dobrý tajný tip. Vondroušová win a Joko 39 plus over. Tady se nikdy nespí. Jinak tý Vondroušový to samozřejmě přeju, ale ta její hra se mi vůbec nelíbí teda. To je jak Mary v těch v nejlepších letech, strašná vracečka. Ale to funguje, no. Věří, že Brazílie zvítězí. Věřím jí. Ševčenko, Muñoz, Ivanov, Petrjan. Zajímavý tipy na UFCčko. Se dojdu jen pro pití.
pryč. Škoda. Co mlbo? 3-3-0-7-0-2-1-2. Golden State jedou. Na tom Atilovi bude prej osobně analyzátorský fenom bouchal. By jim tam mohl spadnout do klec, aby ho trochu podsuchali. Jo, to je ten Fer, co má ty dva účty. Jak dělá ty analýzy? To on. Sleduješ i NBA, jestli ho myslíš, že to Toronto dotáhne do konce. Já o to vůbec nic nevím, koukám jen tak pro zajímavost. Ale to spíš se tady ptej Kobry nebo někoho jiného. Jaký mají tipy, nebo jestli ti prozradějí, nebo jak to vidějí. Jenom koukám, jestli půjdou strůnu Golden. Slušná převaha, 7-1 na střely. Gol zatím nic. A Lyon vede nad Liverpoolem. Gol dal Tadić, náš bývalý hráč, že Liverpool půjde pryč. Lyon šel na chvíli před nás, ale my jsme zpět. Neres v té samé minutě, 34. Díte, Neres a Tadić. Hned zareagoval a jsme taky hned na první pozici. Tak Liverpool půjde asi do Evropské ligy, wow. Jo, to je on. Jo, tak hodit ho tam Atilkovi. Chorvatsko fajn kurz, myslím, že bude čistá jedna, nedávám. Fajn kurz, je tam 1.6, ne, to není až tak jako. Chorvati mají to nejlepší za sebou. Mě od té doby hrajou furt proti ním, co skončilo mistrovství. Tam prostě byly na vrcholu všichni ty hráči, od té doby to půjde jenom dolů. Jo, hráči prostě Perišić, Mandžukić, Modrić, Rakitić, to všechno už půjde dolů, to lepší nebude. A to samý v obraně, tam jsou další ještě hráči. Na Chorvaty nevsadím tak rok, možná dva, ani korunu. Píš jsem teď fakt vydělával proti ním, no. Teď už nic nepamatuju, s kým to bylo, ale tratili tam a vycházelo to. Kdo si myslí, že bude jednička draftu v hokeji? Kako nebo Hughes? Dal bych druhou možnost. Zítra pro všech nejasný win Pirát a Kertéš. Kurz dohromady 2.40. Neřekl bych teda. Nesouhlasím. No, nelíbí se mi pojem jasný win. Já nemůžu úplně rozebírat ty zápasy, protože máme v balíčku, ale nemají vůbec jednoduchý soupeře zrovna tyhle ty dva kluci. A zrovna k tomu jednomu vím i tak dobrý zákulisní info k tomu jednomu fajtu, ale nemůžu ho teďka prozradit. Nere se nám zranil, náš jediný střelec k branky. Pošleme tam Hložana na pár minut. Na ty páči Hughes jedna fakt. Tak to bych čekal vyrovnanější. Já jsem to vůbec neviděl. To ani nevím, že to tam je vypsaný. Dneska jsem se právě díval, jestli tam není ten zlatý míč. Právě kvůli tomu Van Dijkovi. A jediné, co jsem narazil, tak tam, že tam je teplota počasí. Jaká bude nejvyšší, jestli bude dosáhnuta přes 40 stupňů celá 4.
je kurz taky nějak přes 4. Jako na počasí jsem sázel jednou, no. A to jen tak, že jsem si to tak zhecu, nebo přál jsem si to, že napadne sníh na štědrý den, jsem dával. Bylo takový moje přání k Vánocům, no. Pojď, utíkej, utíkej, Adame. Čtyři čtyři má kako, jo, kurz. Tam by se možná nějaká hodnota našla. Nebude penalta. No stres. Výborně. Jak vidíš zítra Gábora, podle mě je kurzově moc favorizovaný na to, že se vrací po zranění po půl roce. Tohle zápas mám sazený už měsíc. Janka Gábor. A jestli jsi byl i na předchozích streamech, tak víš, co mám za tip. Ale musím říct, že na tenhle zápas se těším asi nejvíc z celé karty. Možná pak ještě Muradov s Udou, no. Co ten Leon furt vede. Ale Slávě prohrává 0-2. Což se skončí poslední. No tak měli dobře rozjetou skupinu. Po dvou zápasech 4 body. Pak už nic. Gábora by som nedával. Bude nahypovaný, ale nemusí být jistý. Nebyla jsem, nemůžeš ocenit ty, kteří tu jsou ve 4 ráno s tebou. A čím bych je měl ocenit? Jako typem nebo na co? Když jsme tady míchali víc zápasů. Tak vypadá to slibně, ještě 3 minutky nastavení, ale Lipsko tam nemělo nějaký šance. A musím teda říct, že až překvapivě tou skupinou projdeme velice hladce. Vlastně měli bychom skončit s 13 bodama, což je fantastický. Tipem na zápas Gábora. Nejsme tu kvůli free tipu. Miluju tě, Petře. Hele, tak můžeme to udělat tak, kdo chce, kolik nás je tu, 25, kdo chce free tip, máme takový trik, hele, tak napište mi soukromou zprávu na Instagram,
poznávací, musí tam být kód Ajax. A já vám hodím frýčko a ověřím se tím, kolik Magoru kouká na záznam až takhle do konce. Teď nevím, v kolikátí jsme hodině. A budeme streamovat tak 2 hoďky, typuju. A kolik lidí schválně ještě zítra napíše o free tip. Platí to teda na jeden den, to tady takhle říkám veřejně. A kdo chce, tak můžete si napsat o jeden zápas. Jo. Teďka na Insta. Vítězové Champions. Nejsme, ale Lukášův názor je pro mě zajímavý. Sama už na to mám. Free tip Ultras opět v akci. Free tip Ultras, to je dobrý. Tak, tady asi nebudu koukat na ty zápasy. Koukneme rovnou, jak dopadly skupiny, teda finálně. Ty a ten Liverpool je až tak. Slávě teda konec v Evropě, Evropská liga z toho taky nebude. Neapole venku, nakonec ten Inter to nedal, takže Chelsea jde s Bayernem, takže Bayern bude ještě na druhé pozici. Což je vlastně obhájce, ten to vyhrál minulý rok v té naší první sezóně a měl teda co dělat, aby postoupil. Barca Šachtar, City Juve, Atletico Bayern, takže Porto to nedal. A Dortmund to nedal, on vlastně prohrál s Arsenálem. A Villarreal teda jde do hry. Pro mě dobrý, z druhého místa Villarreal. A Arsenal jediný 18 bodů, jestli jsem viděl dobře. No, jediný vyhrál všechno. 70 milionů za výhru. A 15 milionů jsou odměny pro naše hráče. Tak, já skočím na ten Instagram. Tak. Kod Ajax. No ale napište si to. Napište si, jaký zápas chcete. No, tady jeden to pochopil. Kod Ajax, zápas Borároš Janka. Dokonce frajer, tady máme spolu jenom jednu zprávu, a nebudu klat úplně asi tvé jméno, nevím, jestli to je vidět, není to jedno. To jsou ty free tipy, co jsem dával na Silvestra, a myslím, že tam všechny vyšly, jak jsem vám dával. Takže Borároš Janka. Ty to skopíru, přepomíná ten zápas je ve pět víc lidí. No jasně. Je to seš ty z toho seznamu. Tak já tě tam rovnou taky přihodím. Počkej, ty to máš prohozený. To tam se v jiném pořadí, takže takhle. Jo. Quintero zraněný na 3-4 dny, v pohodě.
Teď teda hrajeme zápas se čtvrtým. Bude těžší soupeř. Nějaký zápas s Euro. OK, vím, co ti dám. Jedna 33 na nás. Snyderu se opírá do hložka. To taky hustý. Vůbec se v UFC nevyznám. Pokud můžeš, hoď mi tip na jakýkoliv, co se ptali, díky. A tak já ti dám ten fotbal. Tady nebudu vypisovat ty bojovníky a toto. Když tomu nerozumíš. Slovácko vyhodilo Svědíka. Pět kurz na Chovance. Šťastný ven, šest kurz. Jasný, rozumím tady. Tam ještě v žádostích dva borce. Oscar. Teďka ještě pošlu tohle. Dáme zpátky po dlouhé době tohleto duo, že nevím, jak spolu dlouho nehráli, furt tam byl teď Zlatan.
Tak, náš dneska poslední zápas, pak teda uděláme los. Jasný, Adriane, jsem rád, že jsi spokojený s malobobolíčkem a jedeme dál. Tak snad jsem odepsal všem, bylo vás docela dost. Tohle už jsou zprávy ještě před 4 hodinami, před hodinou. No, dobrož, jdu zpátky na YouTube. Toronto to ještě nevzdává. Jak vidíš, Česko-Černá Hora, dnes jsme hráli docela dobře. Atlanta. Docela dobře dopředu. Ještě jsem na to nekoukal, to je ještě hodně dopředu, já to jedu prostě ze dne na den dopředu. Takže mám hotový fotbal teprve na, vlastně na dnešek a dneska budu dělat na zítřek. Česko mě taky překvapilo, že dopředu to bylo docela fajn a to, že chyběla kompletně ta záloha. Ale musím si nastudovat Černou Horu, jakým hrajou stylem, moc úplně neznám jejich fotbal a tak, jestli to, naše hra na ně bude platit. Protože máme je doma, takže my jim budeme tisknout naší hru, když jsme byli venku, tak to je zase úplně o něčem jiným, ale hraje se to v Olomouci, že jo, myslím. Myslíš, že kurz na Uruguay v kurzu 8 má hodnotu vítězství v Copa Americe? Jo. Jako Uruguay patří asi k top 3 favoritům. Tak jako je to víc než kurz 3 nebo 4, že? To kurz 8. A taky je to už docela přestárlý mančaft. Cavani a Suárez si prošli nějakýma zraněníma. Ale strašně rád vzpomínám na ty časy, když jeli. Ty ve Dolberg se zranil, Tak dlouho ten útok nevydržel. Když měli ten trojlístek, takže jo, ještě s Forlánem a měli prostě mega formu a to byl útok. Co se týče repre, tak asi jako nejlepší. Jo. Ten Feyenoord jeden, ten se strašně rozjel. On byl úplně dole, kolem nějakého 12. 13. místa. Teďka furt vyhrává. Podle mě, když dáme tabulku posledních 5 zápasů, tak budou první. Já budu asi tlačit Kolumbii a Chile. No, Chile vždycky táhnu Sanchez. A prohráváme gól do šatny. Se Sanchezem víme, jak to je. A Kolumbie taky měla, no, ty borce v lepších formách. Když tam ještě řádil Falcao, Chamesovi, když se dařilo, Cuadradovi.
No, ještě že tak. Neres, který měl nejslabší hodnocení. Jsem přemýšlel, že ho vystřídám o půle. Jen tak, tak se tomu vyhnul kouček. To byla tyčka, snad poprvé. Jo, tyč z čáry rukavice. No nic, jdu spát, ráno musím vstát, tak se mě díky za stream. A zase další, co vyžral frýty, padé. Ne, Peťo, dobrou, čau. Borňos. Další obrat. Vypadá dobře tato noc. Máme Chicago jedničku, Minnesota dvojku, Atlantu v handicapu, Texas, který teďka otočil třema bodama, a tady je over, tyjo, 9,5 nebo 8,5. Myslím, že 9,5. To je jediný a tom nejhůř, ale tady by mohly být 4 viny. Jo, video. Mně si na ten tip neodepsal. Ne, točka, já se ještě podívám. Ale tady nemám žádnou zprávu. Fakt. Takže buď špatně se, podle mě se tam nedíval, jsem ti odepsal. Zlatan, gol. Skoupit Hacna Odoje. Já ho koupil do Ajaxu a je k nezaplacení. Kolik stojí? Já myslím, že bude docela drahý. A v manažeru, jo, ne ve FIFA. To by byl rozdíl. Se nám tady žlutí. Výborně, Zlatan to sklepnul, Neres. Kristensen, no. Dva. Komplikace. Manažeru hned na začátku sezóny. Hned první, jo. To už teďka bude stát asi randál. No uvidíme, kouknu na ně. Děkuji ti za tip. Cenu nevíš teda. Kobro, čau, ahoj, dobrou. Víš dobrou, tebe člověk nikdy neví, kdy jdeš spát.
Free tip jsem nepsal. Dobře, to potáh. Ložek. Už se taky delší dobu netrefil, je na něm znát ta únava, no. Nemáš zač za free tip. Pak bude marnej, hele, uvidíš. Ale mám nějakých 350 milionů, což nevím, jestli to je v eurech, tak to máš třeba 15 milionů eur. Což si myslím, že je málo. To není na nějakého extra kvalitního hráče. A myslím si, že asi nic ani prodávat nebudu, když koukám na ten tým, že bych z něčeho něco, nějaký cash dostal. PSV 1-1, tak aspoň, že by taky ztratili. A oni hrajou s tím ze čtvrtým, ne? Nebo oni už spadli na šestý. No jo, Peťa už píše, že jsem mu odepsal, že jsem mu to nezobrazil. No proto. Ale. To jsem dneska říkal tomu Zlatanovi. Prostě dává jenom ty klíčové góly. A teď v 90. minutě, v 38 letech jde takhle napadat. No. Klenot. To náš klenot. Minnesota výborně, Toronto tím dál víc stahuje. Ale. Willem srovnal. 3-3. Co se stalo? Zase ten Christensen, ne Van de Beek. Když zkusíme, no, 5 minut nastavení. Tam byl ten Zlatan. Fuj. Jsem se bál penalty. Ložovi se nedaří. Taky přišla krize na něj, no. Tak po dlouhé době ztráta, 3-3. Tak ještě roh. To
Tam ještě do nastavu, jak padly ty góly v nastavení. Doufám, že tam je i brankář. Pojď, Edwin van der Sar. Konec, 3-3. Tak jdeme na los. A ende. Mohl by být příznivý los. Prostě špatných je tam Juventus a Bayern, myslím, těch těžších. PSV tratilo, Feyenoord, já se pám schválně tu tabulku. Posledních 5 zápasů. No, já a druhý Feyenoord. Doma jsem stále neporažený. Já myslím, že i v minulý sezóně jo, jsem neprohrál jako jediný. 17 zápasů a teď je to 7. Ty mám doma 7 a někdo už má 10. Jo. Tak výhoda pro nás. Proto jsme taky tak dole. A venku tím pádem máme hodně zápasů a vedem. No tak to už je docela dlouho nedobytná tvrz u nás. 4 týdny Dolberg. A chci, že tam je ta pauza zimní, to se dá furt. V Evropě, když tomu přijdu, tak jsem taky neprohrál. Jsem vlastně porazil Lipsko doma 3-1, Liverpool 3-1 a Lyon 2-1. Doma to šlape. Tak co bude v losu, typujte. Co tam skočí. Ale někdo další. To tu. Tak mi pojď. Bayern, to nechci. City. To je mimochodem loňský finále. Valencia. Valencia je náš soupeř. To je hratelný. Na Ligu mistrů je to hratelný. Sporting Chelsea. Kdo dostane ten Juventus? Kdo tam chybí? United. Ty krav, návrat Ronalda. Takže první a poslední dvojice. Nejvíc na pána. Valencii si hned proskautujem. 6. v lize jsou. Hrajou 4-4-2. Nic pro mě teda. Mi nebude vyhovovat. Mají Smallinga z Manchesteru. Je to on? Je to on. Pořád mají Guedeše, Čeriševa, Koklin, Garay, Kongdoby. Jako nic neprodali, no. Mě vlastně, toho Kangina jsem u nich koupil. OK. Tak jo, ukládáme Valencia. To je zajímavé. Já si ještě vyfotím. Jo, toho odoje jsem se nepodíval.
Vyfotím si tu skupinu. Není to v nějaký menší tabulce někde. On šel do Wolves, jo, na hostovačku. 590. To je dost. No. A jo, docela se mu daří, no, v Premier League. Kód Ajax, cokoliv, fíky. Styl. Tak jo. Ah, Texas 3-3. Minnesota už by mohla dojít. Kansas, yes. Pojď, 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 over. Poločas NBA o 4 body, no. To možná pustím na Nova Sportu. Ale tak jo, přátelé, děkuju. Děkuju za stream. 4 na 5. A dobrou noc.